Vážení potenciální diváci, já vás zvu do kina, je to strašně hezký, já bych si moc přál, abyste ten film vstřebávali v hromadě, jo, aby vás bylo hodně, abyste měli kolektivní zážitek, jak jsme byli dlouho sami doma, tak pojďme být teďka společně a užít si kino. Já se těším, jak v létě, venku, tak prostě i vevnitř, ať máme pocit, že žijeme život dohromady. No, tak čau, přijďte do kina.